hrozně rád vidím všechny. Vypomíte dneska jednu věc, nás je to dneska asi tak stejně jako na účastí pohlu zdarma. Já chci slyšet čistou, jelikož jsem tady po třetí, jak nejlíp umí křičet právě dnes! Výchovně, kdybyste viděli ty holky tamhle ve rohu, který dělali, ježiš, mám křičet? Ještě jednou, čistá a čistá právě dnes! Thank you.
tady jsem poslední v čistý. Chci vás slyšet, pokud se rádi taky. Můžu vidět vaše ruce nahoře. Já si jenom stávám košili.
zvedněte ruce. Protože já vám říkám, že na to máte. Yeah!